Já myslím, že za ten rok působení ECR splnila svá očekávání. Jednak proto, že myslím úspěšně zakořenila jako nefederalistická frakce. To bych řekl, že je velmi podstatné. Za druhé velmi významně vyděsila všechny ostatní frakce. To bych řekl, že je možná ještě podstatnější. A za třetí je to politická platforma, která občanům členských států Evropské unie může nabízet alternativní vizi vývoje prosperujícího evropského kontinentu. Já jsem velmi spokojený.